Tak, dobré odpoledne, dámy a páni, jestli máme nějaký páni publikum, tak vidím. Tak, dobré odpoledne, já jsem Věra Babištrová, já mám na starosti ten program Diverzita z České spořitelny, to je komplexní program na podporu rovných příležitostí. Možná můj prezentace dneska bude trošičku jiná než ty předchozí prezentace. Jsme hodně slyšeli o různý zajímavý čísla a tak a to téma péče a práce. Teď já bych chtěla vám ukázat nejenom samozřejmě konkrétní příklady, co děláme přesně spořitelně a možná proč jsme v loni vyhráli firma roku, ale začíná možná jako z hlediska toho biznesu. A já jsem tady asi na tom panelu nebo prostě jako řečník a jediná zástupkyně soukromého sektoru. Takže vždycky je to pro nás, když chceme prodat jako ty myšlenky, jako rovní příležitosti, diverzita, my musíme vždycky mít nějaký business argumenty. A právě chceme vždycky říct, že jako podpora rovných příležitostí nebo diverzita je jako konkurenční výhoda pro firmy. Tak já vždycky začínám a prostě mám jenom pár argumenty nebo pár čísel, proč diverzita je jako důležitý a pro ten biznes a jaký může mít to dopad na biznes. Teď jako když koukáme třeba teď na ženy a ženy tvoří asi přes 51% obyvatelstva, to znamená, to je ten talent pool. A 59% absolventů, to by mělo být absolventek, a vysokých škol, omlouvám se, a v EU a v Evropské unii jako tvoří ženy. Jsou hybnou sílu stojící za víc než 70% nákup domácností. A v USA jako 83% všech přímých úprav spotřebitelů. A tady v tom posledním bodě to zajímavé, v 2008 tam byla jako provedená studie v rámci švédského předsednictví Evropské unii a to je docela zajímavý jako argument, že zjistili, že pokud by byly odstraněny všechny rozdíly v zaměstnanost mezi muži a ženami, přineslo by to a plus minus jako 30% nárůst HDP. EU. Tak to jsou docela silné argumenty, proč to vyplatí. A tady já jsem půjčila tento slide, jsem chtěla to vám ukázat z firmy McKinsey. Možná, že jste to už viděli, protože McKinsey dělala průzkum tady v České republice v roce 2011 a to bylo prostě ženy v biznesu v České republice. A dokonce ukázali, že v České republice ženy stojí za 63% všech příjmů spotřebitelů. A to je taky zajímavé, že ženy v České republice utrácí podle McKinsey 9 miliard korun víc než muži týdenně. To je docela jako velké číslo. To jsou silné argumenty, protože tady jako je to vidět, že ženy jsou spotřebitelé, jsou zákazníci, jde tady o tom biznesu a právě proto je to v zájmu firem, nejenom jako zaměstnávat ty ženy, ale prostě i zaměstnávat je na klíčových pozicích a právě to jsou argumenty. Taky je to jasný, že firmy, které se zabývají rovnými příležitostmi a prostě aktivně podporují diverzitě a mají vyšší jako motivovanost zaměstnanců a vyšší spokojenost klientů, protože samozřejmě to má dopad na ty klientské jako vztahy a lepší image značky. A i taky je to zajímavé a to je prostě jedno z prvních čísel ze firmy Catalyst, což je takový think tank v Americe, který zkoumali tzv. Fortune 500 companies.
a zjistili, že ty firmy, které mají 3 a víc ženy v rozhodovacích orgánech, zaznamenaly 30% vyšší návrat kapitálu a 34% vyšší návrat akcionářů. To je zajímavé. To byl průzkum, který byl provedený jako mezi roce 1996 a 2000. A to bylo prostě první průzkum tohoto druhu, který prostě se zkusili jako navázat tu diverzita. Jako, to není jenom o ženách, ale prostě diverzita v těch jako bordech a výkonnost firem. A McKinsey taky jako prostě potom a v roce 2007 taky měl podobný průzkum, který dokonce ukázali, že firmy, které mají nejvyšší počet žen a v těch představenstvech, a zase to není o těch ženech, ale o různorodost, a dokonce zaznamenali 41% vyšší návrat kapitálu. A i už dneska jsou fondy, investiční fondy, které prostě hlídají na to, jako konkrétně, jak prostě diverzitní jsou ty rozhodovací orgány. Takže to jsou jako silný takzvaný business arguments, jako proč je to důležitý, proč je to důležitý, že prostě firmy nejenom jako se snaží prostě dávat možnost nejenom ženám, ale všem jako prostě slaďovat práce a jinou, ale proč i navíc mít víc diverzitě v těch nejvyšších manažerských strukturách je důležitý. Tak teď bych ráda jenom krátce vám představovala pár klíčových oblastí, co děláme v rámci našeho programu Diverzita. Tento program už funguje u nás od roku 2008. A jako je zmíněno, že jsme vydali firma roku 2011 i taky 2009. A to bylo pro nás jako velká inspirace a signál, že jsme na správné cestě. A tento náš program má 3 klíčové oblasti. A je to oblast gender, a tak sledování, rodina a sledování a taky práce s zdravotním postižením. V oblasti gender se snažíme prostě poskytnout možnost ženám na různých věci, třeba jako mentory. Máme interní mentoring pro ženy, které mají ambice dostat na manažerské pozice, protože když jsme zjistili, že máme v České spořitelně 75% žen ve firmě, ale pouze asi 25% na různých manažerských pozici. Takže jsme řekli, že chceme prostě pomáhat těm ženám, který prostě mají ambici a chtějí jako dostat běž, a přes ten mentoring to děláme. My taky prostě jsme hlavním partnerem Britské obchodní komory v tom Cross Business Mentoring program Equilibrium pro ženy a taky podporujeme různý síťování, network pro ženy, horizonty, a to děláme ve spolupráci s US Business School. A taky máme i interní programy pro ženy a speciální programy na posilování takové měkké dovednosti, třeba jako prezentační dovednosti, sebevědomí, asertivitu a takové věci. A v rámci slaďování neboli work-life balance chtěla bych tady zmínit, že teď jsme nedávno získali grant od Evropského sociálního fondu a na projekt Diverzita a flexibilní formy práce. A to je pro nás velmi důležitý, protože zase jako ta cílová skupina není jenom rodiče, není jenom ženy, ale rodiče, ale důležitý je taky ženy ve věku 55+. Z těch důvodů, které jsme už dneska slyšeli, že prostě to je skupina zaměstnanců, která je nejvíc ohrožena na pracovních trhu, a že právě i chceme rozšířit ten pojem nebo prostě možnost flexibilních úvazků pro tu skupinu. Nejenom, protože dosud jsme hodně soustředili na matky, a já budu mluvit o matkách, protože v tuto chvíli v České spořitelně nemáme ani jednoho otce na
rodičovský dovolený. Jsme měli jedno asi před rokem, nebo tak dva dokonce, ale říkám, asi nevydrželi a teď máme opět pouze ženy. Takže ale ten program jsme chtěli jako víc motivovat i naši muži, kolegy, prostě to vzít a vzít tu možnost a možná zodpovědnost taky. Takže ten grant prostě začínáme s tím a chci tady zmínit, že i taky jeden klíčový výstup toho grantu taky bude, že připravujeme pro naši rodiče portál, webový extranetový portál, že ty zase matky nebo rodiče, kteří jsou doma, by měli přístup k našim, že není jako intranet, protože jako banka samozřejmě ty naše bezpečné systémy jsou dost přísný, ale teď je to tak možnost, aby ty matky nebo rodiče doma můžu sledovat novinky ve firmách, můžu se zúčastnit různý čaty, sdílit názory a prostě přihlásit na různý akce, protože v rámci dalšího programu, který máme, ten program ČAP, to je prostě ten program pro rodiče, kde se snažíme udržovat kontakt s maminkama, s rodiči, uspořádáme po celé republice setkání. A to jsou velmi důležitý nebo vzácný setkání, protože to je možnost pro ty zaměstnance zase jako být v kontaktu s firmou, zjistit novinky a prostě praktické informace. A v rámci těch setkání taky organizujeme takový workshopy, mini workshopy na různý praktický téma, jako je time management, a nebo teď jsme prostě měli něco téma byly hyperaktivní děti, jako jak na to, velmi prakticky. Taky jsme řekli, že rádi bychom jim udělat něco třeba velmi prakticky, jak udělat stránky na LinkedIn. Protože mnohdy ty maminky říkají, že jsou doma, prostě neumí zase nebo udělat ten životopis a tak, ale dneska, jak víme, že všechno už LinkedIn je ten nástroj a spoustu zaměstnavatelů opravdu začínají dělat ten nábor přes LinkedIn, že velmi praktické věci pro ty maminky, aby mohly jako nadále pracovat. A na sebe. My taky nabízíme i angličtinu přes ten elektronický kurz angličtinu pro maminky, které jsou rodiče, které jsou doma. A další věci v rámci slaďování je ten pilotní program SOVA, to je pořád nějaký pracovní název, a je to pro zaměstnance ve věku 50-55+, vždycky říkám, kde je ta hranice. Subluzu jsem zjistila už před obědem, že už je to 45, tak jako na Slovensku, takže možná. Já doufám, že tak nebudeme tak daleko, že budeme mít program 45+, ne 40+. Ale to je program, který prostě máme už pilotní skupina asi 15 vysoce motivovaných zaměstnanců a prostě se začínáme prostě opravdu zase měkký dovědnosti, komunikační dovědnosti a hlavně je to signál, že jako budeme jim uvažovat jako talenty, protože asi jak víte ve firmách, když se mluví o talentech, vždycky je to prostě mladí talenty nebo talenty do věku 35 a pak říkáme, a co ty zkušenější talenty, protože hlavně ve spořitelně máme spoustu talentů v věku 50-55+, a chceme prostě jim dávat na jeho, že prostě ceníme jejich zkušenosti a chceme, a s nimi počítáme a chceme s nimi nadále pracovat. A tady mám firemní školka, prostě v České spořitelně diskutujeme o firemní školce. Je to u nás samozřejmě, jak máme pobočky po celé republice, nikdy je to složitý říct, jestli budeme mít školku v jedné lokalitě, nebo jak s tím. A dosud jsme zvolili cestu příspěvek na hlídání a dáváme rodičům
příspěvek zatím a teď je zase jsme skončili analýzu na možnosti, jakou firmní školku v Praze s tím, že pro naši rodiče v regionu tam pořád je ten příspěvek. Jsme taky slyšeli, že ten otcovský dovolenou nebo ten týden volno, my nabízíme spořitelně týden volno pro otce, ale to je v rámci jako zdravotního volna, takový jako extra benefit na víc jako motivace, aby nový otcové může se vzít ten týden volno. Pak další oblast nově je jako práce s zdravotním postižením. Jako velký zaměstnavatel musíme zaměstnávat 4% osob zdravotních postižení, což neděláme a prostě jsme vždycky měli ty náhradní plnění, ale teď prostě jsme ve spolupráce s neziskový organizací, jak Rytmus a Fondo Bariéry, jsme nabídli stáži pro zdravotní postižení, dělali jsme průzkum ve firmě, chceme prostě rozšířit to povědomí zase, jak prostě nejenom jako ze strany náboru, jak můžeme prostě přilákat víc zdravotní postižení, ale prostě jak můžeme překonat ty bariéry uvnitř firmy, protože i máme možná spoustu zaměstnanců, kteří mají nějaké jako zdravotní problémy, ale se bojí o tom říct. Takže je to hlavně o té komunikace, ale dobrá zpráva je, že díky našim úsilím jsme teď nedávno, vlastně včera nebo předčírejším, jsme získali ocenění a zaměstnavatel bez bariéry. Takže to je pro nás jako další motivace a velká inspirace, jak s tím pokračovat dál. Jenom jako pro informace, v České spořitelně máme kolem 10 000 zaměstnanců. Naše cílová skupina pro těch programů různých, že pořád máme asi 1 000 rodičů na mateřský rodičovský dovolení, to je asi 10% zaměstnanců, což je dost. A 1240 zaměstnanců s malými dětmi. A zatím asi 50 oficiální, o tom víme, a OZP, lidi se zdravotním postižení. A tady je to důležité číslo, že máme 894 zaměstnanců ve věku 55+, z toho 748 jsou ženy. Tak je to značná populace ve firmě a právě proto jako ta věková skupina a aktivity pro ní je jako velmi důležitý. A taky chceme zaměřit, a jak jsem zmínila, ten grant samozřejmě je jako pro ty cílové skupiny ženy ve věku 55+, a pro rodiče, ale mimo pražský, že to je pro regiony, tak to je velká možnost a příležitost pro nás možná rozšířit to do pobočkové sítě, protože zatím, když mluvíme o flexibilních úvazcích, je to samozřejmě snadnější jako to zorganizovat na centrále, protože ne každá pozice je vhodná pro nějaké flexibilní úvazky ani práci z domova. Třeba na pobočce pokladník samozřejmě nemůže pracovat z domova, to je pochopitelné. Takže s tím, že díky tomu programu a ten grant, že můžeme i rozšířit praktiky do pobočkové sítě a s tím samozřejmě je hodně navázané jako školení pro naši manažery. Protože je to jedna věc, když máme systém flexibilních úvazků, ale když manažeři neumí s tím pracovat nebo prostě nemají obavy nebo nechtějí s tím pracovat, a pak to je těžké jako pak to implementovat, že to pro nás je důležité pak potom práce, hlavně práce s managementu, aby oni uměli s tím pracovat a pochopili jako ty přínosy. Úplně na závěr, a možná ten slide je zbytečný, protože si myslím, že ty přínosy, je to jasný. Ty věci, které chceme dělat, hlavně, aby ty maminky, rodiče se vrátí z mateřské, rodičovské dovolené dřív, nebo prostě nabídnout
zaměstnanců v předdůchodovém věku, flexibilní úvazky. Samozřejmě to má vliv na fluktuace, chceme snížit fluktuace a s tím je spojení jsou náklady, protože je to docela jako dráha záležitost neustále nabírat a vyškolit nový lidi. Takže je to silný argumentace, když jsme měli jedno číslo, že stojí nám kolem 170 tisíc korun nabírat a vyškolit jednoho nového zaměstnance, když můžeme i prostě pracovat s talenty, které máme a víme, že prostě když ty zaměstnanci mají možnost se vrátit, maminky dřív z práce a mají místo, a nebo prostě lidi před důchodovým věku, a můžeme zvýšit motivace a prostě s tím snížit tu fluktuace, je to jenom prostě výhra pro firmu. Další samozřejmě věci, že víme, že diverzita a různorodost a se rovná a víc inovativnost a kreativity. A to má vliv zase na typy produkty a služby, které můžeme nabídnout našim klientům. A protože, jak říkám, to není sociální projekt, ani ráda říkám, že je to jako čistý CSR, to je projekt nebo prostě program, který má dopad na ten biznes, protože když máme v zaměstnance jako z různých věkových skupin, gender, národnosti a tak dále, máme lepší šanci být víc inovativní a prostě přijít s novými nápady a produkty, které samozřejmě bude mít i ten dopad, jak prostě jsme schopni obsluhovat naši klienty. Samozřejmě i takové programy mají velký jako pozitivní vliv na vnímání firmy a na pracovním trhu. Jako chci jenom s tím skončit, že jak v loni jsme vyhráli firma roku a pak o nás psali a pak já jsem byla velmi ráda, pak potom, když se na nás na mě obrátili dokonce hodně studentů z různých vysokých škol a nejenom ženy, ale i taky muži, který psali, jakože my jsme četli, že Česká spořitelna vyhrála firma roku, píšeme diplomovou práci na téma řízení diverzity. A mám z toho radost, protože to znamená, že když na českých vysokých školách už prostě to téma je vážné téma, a to jsou spíš jako ekonomické vysoké školy, že to už není sociální téma, ale biznesové téma a že studenti o tom hodně zajímá a začínají o tom psát. A samozřejmě to prostě má i vliv a pozitivní dopad na náš image, když chceme být i zaměstnavatelem první volby. A takže přes takový programy a snahy to nám samozřejmě pomůže. Tak se s tím bych tady skončila. Děkuju a těším se na pana Bohuslava.